jsme na jednom z pražských autobusových nádraží. Právě započal útok na autobus směr Praha-Čáslav. Brána dlouho neodolá urputnému náporu. Pozor, jeden z útočníků používá lsti. Nahoře je vstup do svatyně nechráněn. A první sled už prorazil. Současně nastupuje druhý útok. Účelem je porazit slabšího pod kola autobusu. V tomto tvrdém zápolení není místa pro ženy a děti. Pozor, kufr, je to nebezpečná situace. A co se děje u brány? Prorazí, neprorazí? Prorazili. Je to tvrdý boj, jaký jsme viděli jen při hokeji s Američany. Další součástí hry je zabírání místa. Obsazují se nejvýhodnější pozice. Starci, ženy a děti přednost nemají. Ale pozor, náš borec neopatrně opustil dobitou pozici, chvilka váhání, šups a už je obsazeno. Cizí jaktovku je nejlépe vyhodit oknem. Ale útok venku ještě neskončil. Ostřílení borci se valí nezadržitelně vpřed, probíjejí se hlava nehlava. Několik soupeřů je na zemi, ale nevadí, jen když my jsme vevnitř. A což tenhle způsob? Nezdá se vám pohodlnější? Ani jak tak lidsky přijatelnější? Nebo přece jen dáváte přednost takovémuto zakončení cesty? Místní doprava v Ostravě dostala nové vozy elektrické dráhy. Rychlé a pohodlné tramvaje umožní lepší dopravu ostravských občanů za prací i zábavou. Pro ty, kteří cestují často autobusem, připravují liberecké automobilové závody příjemné překvapení. Nedávno byl dokončen prototyp zlepšeného vozu Škoda 706. Má lepší vzhled i pohodlnější vnitřek. Na delších cestách bude také cestujícím hrát rádio. Na ulicích Liberce se objevila nová tramvaj T2. Je to náš nejmodernější vůz úzkokolejné pouliční dopravy určený pro krajská města. Má 25 míst k sezení, 75 míst k stání a dosahuje až 70 km rychlosti. Po zkouškách v Liberci a později v Bratislavě bude zahájena jeho sériová výroba. Skúšobná jazda nového autobusu neviedla po rovnej autostráde. Odborníci si vybrali úzke a krivolaké uličky starej Prahy. A naviac vybrali trať, na ktorej bolo čo najviac zákrut. Viete si predstaviť, ako sa asi tadiaľto nešťastne valil autobus s vlečniakom? Ovšem, pokiaľ sa sem jeho vodič vôbec odvážil. Nový autobus nie je o nič menší ako autobus s prívesným vozom. Pojme rovnaký počet cestujúcich. Našej doprave bude slúžiť ešte tohto roku. Pri skúške nového vozu električky opatreného ochranným rámom to dopadlo dobre, aj keď ide len o panáka. Pri novom type, ktorý bol vyrobený vo vagónke Tatra, sa pamätalo najmä na pohodlie cestujúcich. Laminátové kreslá sú v zime elektricky vykurované, strechové vetranie privádza v lete do voza čerstvý vzduch. 70-kilometrová rýchlosť je prísľubom, že si o nejakú tú minútku pospíme ráno dlhšie. Na našich uliciach sa nedávno objavil nováčik. Pohodlné sedadlá a dostatok míst na státie predurčujú autobus hlavne na mestskú dopravu. Klimatické zariadenie umožňuje vetranie i vykurovanie. Motor uložený pod podlahu vás už nebude obťažovať svojím hlukom. I na řidiče je pamatováno dobrým sedadlem a automatickou převodovkou. Tak šťastnou jízdu při všech zkouškách a budeme se těšit, že nezůstane jen při prototypech.
Po dlouhém uvažování, zda stavět podpovrchovou dráhu či metro, vyhrálo metro, i když podpovrchová byla předtím už také schválena. Po 2 letech práce to nastaveniště stanice u hlavního nádraží a tunelové trasy vypadá takhle. Pracovníky spočítáš na prstech jedné ruky a stroje přísně klasické. Ale abychom nekřivdili, i ty moderní výkonné stroje už tady byly. Převezli je však na stavbu mostu přes Dunaj v Bratislavě. V Praze pro ně nebyla práce. Už před 30 lety slibovali 4 000 dělníků práci na této stavbě po dobu 3 až 4 let. Dneska tady musí jednotliví pracovníci doslova přešlapovat na místě, poněvadž investor ještě nedodal stavebníkovi schválenou dokumentaci, bez níž nelze pochopitelně nasadit patřičné pracovní tempo. Tohle hraní s lopatičkou na písečku se však týká kapsy i každého z nás. 2krát měř, 1 řež mělo platit i pro největší stavbu hlavního města Československé socialistické republiky. Především Pražanům přejeme, aby se mohli pokud možno každý den svést s touhle ochotnou průvodčí a řidičem. Nebudou se muset pěstí domáhat vstupu do vozu a při vystupování je paní průvodčí nepřivře mezi dveře. A teď si představte, že tihle 2 mladí lidé měli v denním schonu ještě dost času se do sebe pořádně zahledět. Skončilo to, jako to obvykle končívá. Přejeme dnes už manželům Lavkovým, aby je v osobním životě neopouštělo porozumění, které má mít jeden pro druhého. Pokud to někdy bude těžké, ať si vzpomenou, s jakým elánem začínali. To je první ze 2 prototypů vozové soupravy pražského metra pro 320 cestujících. Vyrobila je Smíchovská Tatrovka. Soupravu si přišli prohlédnout kromě novinářů také vedoucí tajemník městského výboru komunistické strany Československa inženýr Kapek a ministr průmyslu federální vlády inženýr Šimon. Do Prahy přijela souprava prvních 6 vagónů sovětské výroby, upravená pro pražské metro. Cestou z Černé nad Tisou byly za jízdy provedeny četné technické kontroly, zkoušky a měření. V jednom vagóně bude moci cestovat až 260 osob. Trasu C pražského metra si prohlédl předseda vlády České socialistické republiky Josef Korčák s místopředsedy a ministry české vlády. Při této příležitosti zachytil náš kameraman dojmy z první jízdy pro ty Pražany, kteří zatím neměli příležitost vidět na vlastní oči, co se děje pod ulicemi jejich města. Na cestě od stanice Kačerov po stanici Sokolská samozřejmě ještě není všechno v plném lesku, ale i tak se tu už rýsují prostory, které budou svým moderním řešením sloužit prvním cestujícím nejpozději 1. července příštího roku. Na počátku nového roku dostali velkolepý dar všichni Pražané. Začal zkušební provoz metra na trati C z Kačerova do Sokolovské. Prvními cestujícími byli Antonín Kapek, člen předsednictva Ústředního výboru komunistické strany Československa a vedoucí tajemník městského výboru strany a další čestní hosté. Céčko je dlouhé téměř 10 kilometrů, má 9 stanic a jízda po této trati bude trvat asi 13 minut.
Provoz s cestujícími měl začít nejpozději k 1. červenci letošního roku, ale pracující metra slíbili, že se vynasnaží zkrátit tento termín do 9. května, ke dni osvobození. Na nedávné výstavě v Muzeu hlavního města Prahy si mohli návštěvníci prohlédnout zajímavé dokumenty o minulosti a současnosti pražské veřejné dopravy. V 18. a 19. století používali někteří Pražané kočáry i omnibusy tažené koňmi. Fiakry a drožky začaly mizet z pražských ulic daleko později. V době jubilejní výstavy v roce 1891 přepravila takzvaná pražská koňka více než 8 800 000 osob. Inženýr František Křižík byl iniciátorem elektrizované pouliční dopravy. Až do roku 1841 byl v Praze jediný most přes Vltavu, proto měla vodní cesta tak velký význam pro osobní i nákladní dopravu. Dnešní moderní tramvaje přepraví 90% cestujících i po otevření části trasy A pražského metra. Toto sú jedny z posledných vozňov električiek, ktoré idú cez križovatku Mústek na Příkopy. V súvislosti s výstavbou metra sa tu začne stavať podchod. O jeho rozmeroch si môžeme urobiť predstavu podľa toho, že jeho dĺžka z križovatky na Mústku smerom na Národnú triedu bude asi 90 metrov. Je neděle 16. března 1980, 9 hodin 20 minut dopoledne a na tomto autobusu, který právě přijel na nádraží Florence z Brna, není na první pohled nic zvláštního. Jen to, že z Brna odjel přesně za 10 minut 6. To znamená, že čistý čas jízdy je přesně 3 hodiny 30 minut. O budování dálnice mezi Prahou a Brnem se mluví již hodně dlouho. Právě dnes byl pro autobusy otevřen další úsek dálnice mezi Loktem, Humpolcem a Pávovem. A tak naše cestování mezi Prahou a metropolí Jižní Moravy je opět rychlejší, pohodlnější a hospodárnější. Práce na stavbě nové tramvajové trasy do brněnského sídliště Bohunice se nezastaví ani o víkendu. Svazáci z Vojenské akademie Antonína Zápotockého pomáhají dopravnímu podniku města Brna při výkupových pracech a pokládání kabelů pro měnírnu. Neděle tedy pro ně není dnem odpočinku. Ta dnešní je už třetí, kdy přišli přiložit ruku k dílu. Vždyť termín dokončení se podle Sdruženého socialistického závazku nezatržitelně blíží. Svým podílem chtějí svazáci z VAAZ přispět k tomu, aby 1. května tohoto roku byla tramvajová linka do Bohunic uvedena do provozu. Pro více než 120 dětí, které dnes zahájily další týdenní běh léta pražských dětí v Edenu, připravili pořadatelé příjemné zpestření. Na oběd je bude ode dneška do konce srpna vozit modrou tramvají Brigáda socialistické práce z dopravních podniků. A protože na zbývající týdny je ještě několik volných míst, mohou i další děti prožít hezkou část prázdnin na létu pražských dětí v Edenu a samozřejmě se svést i modrou tramvají. Budovatelé pražského metra a jeho provozovatelé spolu s představiteli 4. pražského obvodu přivítali dnes ve stanici Kačerov generálního tajemníka ústředního výboru KSČ prezidenta republiky Gustáva Husáka, další členy naší stranické a státní delegace, sovětskou delegaci a další představitele. Práce na dokončení úseku 2C pražského metra vyvrcholily. Symbolickým přestřižením pásky otevřel soudruh Husák úsek metra mezi stanicemi Kačerov a Kosmonautů všem Pražanům a návštěvníkům našeho hlavního města. 4 nové stanice primátora Vacka, budovatelů Družby a Kosmonautů jsou důležitým spojením centra Prahy se sídlištěm Jižní Město, ve kterém dnes bydlí na 70 000 obyvatel. Také při výstavbě této části pražského metra spolupracovali kolektivy našich stavbařů se sovětskými odborníky. Byly použity sovětské razicí štíty, nakladače, trasa je vybavena zabezpečovacím a regulačním systémem, který byl vyvinut a vyroben v Sovětském svazu. Českoslovenští a sovětští budovatelé této stavby přátelství plnili na tomto úseku metra sdružený socialistický závazek. Skupinu studentů z ostravských škol jsme zastihli v dopravním podniku města Ostravy.
Chlapci připravují součástky a náhradní díly k montáži motorgenerátorů a provádějí údržbu filtrů v hale lakovny. Děvčata, studentky chemické průmyslovky, natírají kryty trakčních motorů a upravují interiéry tramvají. Po královéhradeckých ulicích svítí svými oranžovými vestami. Mají prázdniny, ale přesto jsme je dnes zastihli na Dukelské a Leninově třídě v plné práci. Její náplní je obnova a údržba dopravního značení. Letos tedy pomáhá technickým službám města Hradce Králové, středisku komunikace 23 brigádníků, většinou z královéhradeckých a pardubických středních škol. A jak je vidět, jejich letní studentská brigáda prospívá nejen jim, ale i městu. Pracovníci dílen dopravního podniku města Českých Budějovic měli i dnes napilno s neobvyklou prací. Všech 120 autobusů, které v jihočeské metropoli jezdí po 15 linkách, upravují na mechanické odbavování cestujících. České Budějovice jsou totiž posledním krajským městem, kde se dosud platí korunou. Nový způsob bude zaveden od 1. ledna a kromě jiných výhod přinese i rychlejší provoz, neboť cestující budou nastupovat zadními i prostředními dveřmi a vystupovat všemi třemi. Dnes v 7 hodin ráno zahájili pracovníci závodu 06 pražských komunikací dopravních podniků první část rozsáhlé úpravy Václavského náměstí. S odstraňováním dlažby podélné tramvajové trati začali hned ze 3 stanovišť. Pomocí 2 autojeřábů a dalších mechanismů tak rychle narůstaly hromady vytržených kostek. Náměstí tedy definitivně začalo měnit svou tvář. V plné kráse by se mělo objevit už koncem dubna. Škoda 14R přijela do Brna z plzeňské Škodovky ze závodu Ostrov nad Ohří. Od dnešního rána tyto 4 nové trolejbusy z ověřovací série posílí několik brněnských linek. Je to zcela moderně řešené vozidlo se samonosnou 3dveřovou karoserií, s novým systémem pérování, pohodlnými sedadly a výkonným topením. V druhém pololetí tohoto roku jich na brněnských linkách přibyde ještě 15. Do Prahy přišlo jaro. Přestože bylo ráno ještě mlha, modřanští, bráničtí a podolští Pražané si vyjeli do zaměstnání lodí. Zavedení lodní dopravy bylo nutné z důvodu rekonstrukce nábřežní komunikace v úseku mezi vodárnou v Podolí a Výtoní. Uzavírka této části nábřeží potrvá do konce června. Pracovníci osobní lodní dopravy doufají, že zpříjemní touto neobvyklou městskou dopravou cesty do práce i návraty domů. My už tedy můžeme jedně popřát šťastnou plavbu. Vozový park dopravního podniku města Ostravy byl v závěru uplynulého roku doplněn 5 kusy nových typů tramvají s označením T3SU. Místo řidiče je vybaveno některými novinkami a je především odděleno od cestujících kabinou, což přispěje ke zvýšení bezpečnosti jízdy. Významnou změnu představuje i nově instalované vnitřní vytápění, které mimo klasického způsobu pomocí elektrického proudu je doplněno teplovzdušným vyhříváním se zrychlovače. Při plném provozu tramvaje tak dochází ke snížení spotřeby elektrické energie. Protože městská doprava v Praze trpí už po řadu let nedostatkem pracovníků, přešel dopravní podnik před 14 dny od výzev ke konkrétnímu činu. V podchodu před budovou ředitelství v Holešovicích otevřel zvláštní náborové středisko, které by mělo tento problém pomoci řešit. Každý zájemce tu získá přehled o volných místech, platovém zařazení, náborových příspěvcích i ubytování. Prostě o všem, co s prací v pražské dopravě souvisí. Podnik má zájem nejen o stálé zaměstnance, ale i o brigádníky v desítkách profesí. Samozřejmě především hledá řidiče autobusů a tramvají, kterých v Praze chybí asi 400. Také dnes večer potkávali Pražané v ulicích hlavního města tuto novou 3článkovou tramvaj typu KT8. Je dílem konstruktérů závodu ČKD Tatra Smíchov. Úkolem zkušebních jízd je najet co největší počet kilometrů, tak aby se ověřila spolehlivost v budoucím provozu. Dnes jich má tato tramvaj za sebou přesně 13 000 a jak ukazují provozní zkoušky, zatím se žádná podstatná závada neobjevila.
Dokonalý postřeh, pevné nervy a bystré oči, to jsou vlastnosti, bez kterých se neobejde žádný řidič městské hromadné dopravy v Praze. Dnes si mohli řidiči autobusů a nákladních automobilů ověřit své schopnosti na 5. ročníku městské soutěže jízdy zručnosti. Řidiči kamionů i autobusů, mezi kterými nechyběly ani ženy, neměli jednoduchý úkol. Museli co nejrychleji projet trasu, kde záleželo na každém centimetru, na přesném odhadu vzdálenosti i na odhadu rychlosti jízdy. Nechyběla ani zkouška z teoretických znalostí vyhlášek, techniky a zdravotnictví. Většina řidičů prošla soutěží s výborným výsledkem a tak doufejme, že se v pražském provozu budeme setkávat jen s takovými. Černokostelecká. Příští zastávka Nové Strašnice. Ohlašování jednotlivých stanic a poskytování informací o směru jízdy je v rozsáhlé síti pražské tramvajové dopravy potřeba již delší dobu. Koncem února byl proto ukončen půlroční zkušební provoz magnetofonových informátorů v provozních podmínkách našich tramvají a v těchto dnech se instalují postupně do všech souprav v Praze. S touto novinkou se už dnes mohou chlubit vozidla městské hromadné dopravy v Ostravě a co nevidět, bude přínosem i v pražské dopravě. Většina Zlíňanů i návštěvníků města dnes sice žádala od automatu pouze 1 korunovou jízdenku, což ovšem mohlo vést při zapomnětlivosti k bohaté revizorské úrodě. Ode dneška se totiž ve 2 pásmech jezdí za cenu dvojnásobnou. Hodláte-li přejet ze Zlína třeba na Otrokovické nádraží, platíte místo 1 koruny 4. Zmíněnými pásmy se zlínská aglomerace řadí možná k nejenom československým raritám. Za časové jízdenky dnes měsíčně 4členná rodina zaplatí prakticky přesně tolik, co do včerejška za čtvrtletí předplatné. A tak kdo za více peněz dnes chtěl více muziky, tedy třeba vozy čistší než obvykle, nedočkal se. Řádný mráz může být omluvou jenom částečnou. Městská hromadná doprava přechází v Kolíně do správy soukromého provozovatele. Pro ČSAD byl tento druh osobní dopravy značně ztrátový a městský úřad odmítl poskytnout požadovanou dotaci. Soukromá firma AIKA nabídla městu levnější řešení, a to při zachování všech důležitých linek. Jejich trasy a jízdní řád se však bude postupně upravovat podle požadavků občanů. Jisté změny však doznala výše cen jízdného a to vzbudilo značný rozruch především mezi důchodci ve věku do 70 let, kteří doposud platili 2 koruny za jízdu. Za 3 jedete normálně. A v neděli, v sobotu a za 4 koruny? Za 4. Samozřejmě za 2, on to tak tvrdil. Co jsem platila měsíční? 45. Pak 45 a teď 90. 90. Jo, to je pro invalidní důchod. 90. No. Hlejte, a normální platili 108 korun a platili 180. Tak 180. oni odírají důchodci, ty nejubožejší, invalidní odírají. No. Dobrý den. Soukromý dopravce také není v jednoduché finanční situaci. 11 autobusů má zatím pronajatých od ČSAD. Výše pronájmu za jediný autobus za měsíc činí 23 000 korun. Už v průběhu května však soukromník vymění staré karosy za francouzské autobusy Renault, v čemž částečně pomohl půjčkou i městský úřad. Nový vozový park totiž přinese nejen větší pohodlí pro cestující, ale jeho vybavení účinnými katalyzátory bude mít nepochybně kladný vliv na kvalitu životního prostředí, což právě v Kolíně určitě není málo. Původní vozy ruské výroby byly při modernizaci doslova vykuchány. Nová je elektroinstalace, interiéry, vylepšené jsou podvozky. Souprava je i lehčí a hlavně úspornější. První cestující u vlaku, jehož modernizace stála 60 milionů korun, ocenili hlavně pohodlí. Je to pohodlnější a dá se říct i takový stabilnější. Máme se čeho chytat, prosím vás. Tam jsme padali jeden na druhý, protože tam nebyly ty štangle. Někteří však našli i první chybičky. Pro ty, co mají dlouhé nohy, nemůžou sedět proti sobě. Sedadla nejsou prakticky, ty jsou tu chlupatý, někdo to poleje, lidi se do toho sedají, to se nedá, není to umyvatelný. Pravidelná lodní doprava na brněnské přehradě se stala součástí městské hromadné dopravy díky bezprostřední blízkosti přehradního jezera a města Brna a je svým způsobem raritou. V současné době je v provozu 6 lodí s kapacitou 150 až 280 cestujících. Nejstarší je salonní loď pojmenovaná Brno. Jezdí od zahájení v roce 1946. Byl vyroben v Praze v loděnici pana Špírka, všechny ostatní lodě byly vyrobeny zde v dopravním podniku. O výrobě lodí v Brně ví jen málo kdo a je možné to považovat za další raritu v rámci České republiky. Ovšem dokonce evropskou raritou je speciální elektrický pohon lodí.
Jsou poháněny upraveným tramvajovým motorem, který bere energii z akumulátorů, které jsou v podpalubí. Cílem první trasy lodní dopravy se v roce 1946 stal hrad Veveří. Později v roce 1949 byla plavební dráha prodloužena až do Veverské Bitýšky. V současné době se lodní doprava provozuje ve 2 okruzích. Pražské metro dnes představilo zbrusunovou vlakovou soupravu. Výrobek konzorcia firem ČKD, AD Trans a Siemens prochází v současné době jízdními zkouškami. Oproti stávajícím vozům ruské výroby má nová souprava řadu výhod. Konkrétně souprava je o 20 tun lehčí, například. Spotřeba energie až o 36% nižší elektrické energie. Větší kapacita, větší rychlost a lepší údržba. Cestující pak nové vlaky potěší zejména komfortním interiérem a plynulejší jízdou. Pražský dopravní podnik zatím objednal 22 nových souprav za téměř 4 miliardy korun. Všechny budou postupně jezdit na trase C. Ta je totiž zatím jako jediná vybavena novým zabezpečovacím zařízením.